že zelený hor a teďka vám ukážu kousek, jak půjdu nahoru. Jak kdybyste neznali mýho kameramana, tak je to můj skoro švagr Peťa. Tak a můžeme se vydat. Dej mi to. Jdem nahoru. Neva, jdem nahoru. Neva, jdem nahoru. Točíš blok, tak tam musíš dojít. Potom kop. Ano, a moje sestra jako vždy jenom sedí. Nechápu proč. A vidíte asi nějaký hnusný jezero, který je moc hnusný a je strašně zelený. Jdem? A teďka nás vezmu sebou na vršek. Úplně na ten vršek. A teďka můžu se vás minut natáčet. Máš taky foťák, jo? Tady se nafotila město. Fuj, moc hnusná voda. Ní bych si zaplavat nechtěla. Jako cesta je hnusná. Je kamenitá. A jde se dá hodně moc špatně nahoru. A ještě k tomu, když vidím to hnusný jezero zelený. Fuj. To potom mám ještě natočím video z kempu. Tak se na to 100% těšte, jo? Tak zatím.